ti, kurva. Co je? Co živé zas, ježišmarja. Hej, kámo, už víc sem, prosím tě, už fakt nevím, co s tím. No, nemůžem to dodělat? Dobré. Kámo, mě už to fakt nebaví, hej, potřebuji tu někam dát PS-ko, kámo, nemám kam. Kámo, co mám dělat? Prostě láska, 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 tady... Moje láska. No, dejme tomu nějaký vrak, Domkova, pololáska, tam můj vrak, Hanu vrak, tam můj vrak, kámo. Jako, co mám dělat? Prostě Dory tam má svůj vrak, všichni tu máme svoje vraky, no tak... Hej, koupili jsme mentovo auto, které je paradoxně v lepším stavu než to naše. Dívej se na to, jak to vypadá. Tam moje je v lásce. Pojď to prodat. Nic tomu není, kámo. Tak jo, kámo, no tak mám to hodit dolů na plac. Prosím. Bavíme se toho. Je čas. Máme tady skvělý den, protože dneska jdeme lakovat moji 36. Takže rozhodli jsme se, že moji 36 dáme zpátky život. Úplně první otázka, kvůli které mi hořel Instagram, je ta, jak to, že to auto je tak posprejované. Vznikl tady klasický garážový hec, někdo stříkl po tom autě čárku sprejem a už to jelo, protože jsme věděli, že tomu autu budeme dávat celulak. Takže se stalo to, co se stalo, nikdo se nám tady na garáž nevloupal, já si myslím, že bys to ani nikdo nedovolil. Navíc tady máme kamerový systém, máme tady zabezpečovačku a kdyby kdokoliv přeskočil, tak se spustí automatický alarm. Takže jsme si to udělali sami a já jsem rád, že to vzbudilo takový zájem. Protože vidím, že to auto fakt máte rádi a to mě ještě víc nakoplo k tomu ho dát dokupy. Takže dáme na to převážky z Insignie, které jsem koupil už asi před rokem a leží mi tady a nevěděl jsem, na co je dát. Vymyslíme na to nějaký šílený bodykit, rozřežem to auto a dáme mu zpátky život. Takže pojďme na to. Nazdar, nazdar, tak to je on. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lak, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečíš. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No ale tak jako když to nesedí, tak nějaká cena, co? Ne, to ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Buraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Jsou lidi. Na Card Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Card Vertical a pokud chceš, můžeš si svoje budoucí auto ověřit i ty. Honzo, pojď sem, prosím tě. Co ta naše sázka? Ta naše sázka, takže auto to zůstane stát, tak jak ho teďka vidíte a já dostanu 2000 korun. Deal! Hej, viděli jste, plácli jsme si. Domko to má natočené, plácli jsme si, pojď. Přesně tak to není. Takže vznikne tady klasický interní hejty, teda interní hroty. A já jsem řekl, že to auto nestihnem
do pátku do půlnoci. Mm-hmm. S tím, že jsme měli teda začít natáčet dřív. Počkej. My jsme totiž jakože všichni takoví nějací a my jsme se o tom bavili včera a mysleli jsme, že včera je úterý. A včera byla středa. To jste si mysleli vy? Ne, ty jsi si myslel taky. Ty jsi říkal, že to máme tři dny. Jo, dobře. OK. Takže no. Dáme hec o 2000 korun, když to dáte do pátku, nebo dejme to jakoby do soboty. No, bavili jsme se o pátku o půlnoci. Ale tím, že jsme točili deal, tak dáme tím, do soboty do 3 do rána. Do soboty do 3 do rána. To znamená v pátek půlnoc a pak 1, 2, 3 ráno. Je čtvrtek 17.41. Dobře, takže v sobotu ve 3 hodiny ráno to bude hotové. To musí být na konec. Tím, že jsme se ale teda dohodli, že tím, že se budou sundávat dveře a stříkat se dveře zvlášť, tak nemusí být ty dveře na tom autě. Dobře, ale v sobotu večer to musí jít na benzínku, to auto. No zase. To je možná reálné, když nejdem to. Ale kamarád, jak dlouho se ta barva? V sobotu večer chci jít na benzínku s tím. Pojedem na benzínku a... To bez dveří, no. V klidu. OK, tak pokuty platíte vy. Takže deal? V sobotu večer s tím jde na benzínku. Deal byl, že v sobotu ve 3 ráno to bude nalakované. A postavené, krom dveří. Ano. To znamená ustavený body kit, všecko. Ano. Jo. Tak jo, jdem na to? A když ne, tak vydáváte mě teda každý 5 kilo. Jo. OK, takže challenge accepted a jdem na to. Že se bude litr plus nebo 4 minus? Já si myslím, že budu litr plus. Jsem je koupil od kámoše Vojty Golicha a leželi mi tam vzadu a říkal jsem si, stejně nemáme na co dát, protože všecko není, všecko je strašně málo široké na to, aby jsme to tam dali. A teď to vypadá, máme tu barvu, to bude problém. Asi dobré, ne? Chtělo by to popojet s tím autem, ale já si myslím, že to vychází. No tam bych to možná trošku... Tady tohle si to ještě trošku dořízej. Uh-huh. A ten konec taky možná, ne? Tady tohle by to nemrdlo. A tam to vychází, a zkusíme tam přiločit teďka ten felon. Kde ho máš, Handiu? Já ho mám venku, co tady? Tady by se zničil. Reálně, kluci, to nemůže být. Jeremy by se mi smál. To musí jít jako hodně dolů. Jako hodně dolů. No, ale tím bude musíme být alčka nebo víc stretch. A víc to vyřezat ještě? Ne, to už tady tohle si to víš, tady tohle si to jde na tu gumu přímo. Takže buď víc stretch nebo víc alčka.
Rozhodli jsme se, že uděláme repas i motoráku, ale ten repas motoráku bude hodně na pankáče, protože samozřejmě musel motor ven, musím to vybrousit a tak, to vůbec řešit nebudem, máme tady takový hodně krivý antikorozní sprej a odstrojíme, co půjde, zabalíme to a nastříkáme, co půjde, takže asi tak. Tohle je docela punk, ale určitě motor ven dávat nebude. Máme tady další den, čas se nám krátí a dorazil nám pomoct Kačer a Marianko. Marianko se někde schoval. Každopádně věc se má tak, že doufám, že to stihneme. No. Zjistili jsme, že práh je promáčklý od dveří, takže to teďka budeme nějak improvizovaně dodělávat. Já jsem už vylakoval profesionální motorák, ten líp už nešel, protože byl vzaný flexou a nechtěl jsme vytahovat motor, takže jsme to udělali takhle. Tam máme provizorní box, můžeme se tam pak zajít podívat. A makáme, baví nás to, milujeme to a asi to nestihneme, ale bude to sranda. Rozhodl jsem se, že si trošičku uklidit v tom motoráku, protože ty kabely už měly své nejlepší roky za sebou a byly tam různě roztáhané a roztrhané. Tak jsem je zkontroloval a teďka je smotávám takovou tou klasickou černou páskou, kterou mám teda na 92, ale tak jedno kubičko nepochybí. Takže to teďka pěkně zamotáme. Tady můžeš domy vidět, že už je to uklizené pěkně. Tady je to všechno úplně krásně smotané. Vypadá to mnohem líp, takže chci to tam uklidit co nejvíc. Ten motorák se vystříkal, jak jsem říkal, na punk. Chtěl bych ještě nastříkat potom to výko toho motoru. A uvidíme, ještě doladíme nějaké detaily potom, ale primárně je teďka stíhnout náš head. Nestíháme, je 7 hodin, jsme v celkem časovém skluzu. A tím, že Lukáš chce zalakovat tu kapotu i zevnitř, tam bude jako, že bude tam čelovnění, ale i tak, ať máme hrany, tak potřebujeme stříknout rychle kapotu, ať ten lak zavadne, ať ho můžeme otočit, protože ta barva zavadá třeba 2-3 hodiny, takže to potřebujeme rychle nastříkat, že se pak může otočit, takže jdeme poprvé stříkat. Ani první auto, do kterého dáváme nitky. Nikdy jsme to nedělali. Ne? Ne. Čok Warrior, ne? Ne. Ne, tam taky nebyli. Čak když to je zanitované, tak to je na furt. Ne? Proto to nesmím rozbít. Teoreticky. To je na furt. Tak jako můžeš to vyvrtáš, že? Mhm. Jakože ho provrtáš ten nit? No ho vyvrtáš a on se chytne na ten dostáš.
dobře? Jo. Dobrý, ne? Jo. Tak jdeme na to. Teď? No. Mám sem přišel prsty. Neboj. No, počkej, no, pojď. Pumpuj! Je tam. Je to tam. Jo, takhle. Jako je jo, tam hranečka. Jako, ale není tak brutální, jako. Když dobuchneš ty dveře, podle mě úplně. Oni jsou dobuchle, ale když je posunem na zámku. Na zámku. Tak je to v pohodě. Ale toto musí být tady. To bude chtít hodně velké podložky. Jako na normální kolo. Mhm. Takže na to ty ne, vole, to jsou kusy lámy. Ale potřebujeme to stáhnout prostě sem. Já bych chtěl, aby ten lem zajížděl kamo tady za to. Že to ještě potáhnem trošku, když tak jako do aček. Jo. A chci, aby to kolo zajíždělo jakoby tak pod to kolo. To je pod ten lem. Že to fakt chci, jakože ať se to prostě úplně jako z toho plazoch. Zase. Tak tady tomu kamo. Budeš to dělat celé znovu, no kam? To víš, že to nedopadne dosti dobře. Já si myslím, že to bude nejnáročnější a to se bude se fest prolít. Vidíš, co to dělá. Já nevím, tak to prostě lakni, nebo tak co, nebo... Tam je to daleko, ale nebudeš mi to vyčítat. Tak si třídem dovolil lakovat? Whipping up work, digging up dirt, when you're in a muck, or you're doing blood. Bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.